Takže zdravíčko lidi, jdeme si dneska umít tady babinu. Mám tady takovouhle hračku, je to z Číny. Moje babička to používá na zalívání, ale já to používám na mytí. Takže asi tady máme chemii, to si můžeme schodit. Co se furt dvošíváš, co? Tak jedeme. Tak, máme airbox, takže to můžeme stříkat úplně v pohodě. Potěšil jsem se na to mytí zase, protože už byla dost zasraná. A úplně jí bylo líto. Takže aspoň ji zase trošku prostě opláchneme takzvaně, no. Ale jenom možná. Já jsem si právě pořídil teďkom takový uchyt právě jako na helmu. Takže teďkom to tady mám takhle mobil vlastně a je to docela do pohody jako. My tam dáme chemii. No jo. Tady jsem si koupil takhle chránič na vidlici, ale asi budu kupovat nějaký jináčí vroče, anebo se budu muset dát takhle zipásku, jsem to udělal totiž na hovno. A pak jsem si tady kupoval ještě zrcátko takový. Bereme hadru a stáhneme to trochu. Tak, pěkně do čista. A je to plně. Ten zbytek nechám doschnout. To už doschne. Kola se mi nechce utírat, už to je zbytečný. A se s vámi loučím a čego?